Takže dneska jsem přijal pozvání už druhé do internetové televize ITV+, tady do Bouchnice, a na rozdíl od předešlého vstupu, kde to bylo řešeno formou rozhovoru, tak nakonec to dneska i v dalších dílech pravděpodobně bude pojato spíše jako můj osobní vstup, nebo tomu taky někdo říká blog. Videoblog, televizní blog, to je jedno. Bude to takové krátké povídání o RC modelech všech druhů, kterýma jsem se doposud zabýval. Nejdřív to byly autíčka, pak to byly drony, testování, opravy, to dělám vlastně doteďka, i ty autíčka samozřejmě. No a v neposlední řadě mě chytlo letání s letadlem, které tady vidíte, pak se k němu samozřejmě vrátím a nějaké informace vám to podám. Nicméně, když jsem začínal, tak to byly v roce 2004 modely aut. Na dálkové ovládání, každý kluk to chtěl kdysi dávno mít doma, že jo? Jenže v té době to bylo buď velmi drahý, nebo těžko dostupný, a takže ty začátky potom a všechno to bude, myslím, spíš lepší mít jako o tom solo. Takže, tak jak jsme si řekli, autíčka může být solo blog, a to by bylo několik blogů, protože když to děláte od roku 2003 až do teďka, i když dneska už je to spíš formou reportáží, tak to nějakou dobu a nějaké zkušenosti určitě zabralo nebo dalo. Ale v roce 2013 mě chytly drony, nebo respektive začal jsem snít o tom, jak autíčka, to se stahovalo k autíčku, že budu natáčet ty závody, prostě jak ty auta jezdí z hora na dráze, buď na kobercové nebo na asfaltové. A tak jsem pořídil první dron a najednou to začalo. Neznalost předpisů, první věc, lítání, kde by člověk neměl, druhá věc, že se nesmí lítat se zapnutou Wi-Fi na kameře GoPro, když v podstatě máte řízení na 2.4, protože vám to může kamera Wi-Fi zarušit tak, že vám se dron nevrátí, i když má návrat, a tak dále, a tak dále. Často jsem byl na pranýři na různých fórech, nedej bože, když jsem si pak založil vlastní internetovou stránku, kde jsem potom ty svoje zkušenosti začal dávat. Nedej bože, můj kanál YouTube, který je plný aut, RC modelů aut, závodění, testů, teď do toho přibyly drony. Takže vemte si, že zase od roku 2013 k tomu všemu přibyly drony, který dělám vlastně do současné doby. Dneska máme rok 2017, ano. Ty drony došly do takového stádia, že nejen, že jsem je testoval, ale už je i v podstatě svou vlastní jakoby zkušeností dokážu ji opravit, nejen sobě, ale i třeba lidem, kteří o to požádají, protože jsem vždycky věnoval nějaký čas tomu, jak to vevnitř vypadá. To jsem dělal už od malička, když jsem měl jakoukoliv hračku na dálkové ovládání, i ten Bovden, co bylo, ten Warburg, tak jsem ho rozkuchal. Ale tenkrát jsem to už nedal dohromady a dostal jsem od rodičů vyhubováno. Dneska už, když něco rozdělám, tak už to dokonce dám i zpátky dohromady a ono to funguje, což je zázrak. No a zhruba v roce 2016 na začátku si kolega můj velmi dobrý Honza Hradil, lítá se mnou samozřejmě drony, že jo, a pořídil si letadlo. Přesně tohleto, který tady vidíte vedle mě, je to model Beta 1400, což Beta je název modelu a 1400 je rozpětí, to znamená 1,40 m. Blížší specifikace k těm teprve dostaneme. A začal ho lítat, protože chtěl poznat něco nového. Jeho baví prostě RC hračky, autíčka teda moc ne, ale všechno, co se pohybuje ve vzduchu, ve 3D rozměru, to je jeho. V tu dobu mě to tenkrát jeho ještě kamarád, který mu to vlastně jakoby stavěl a zaškoloval ho tak nějakým způsobem, tak mě to půjčili, přesně tenhle model, a já jsem s ním dokázal před tím rokem, to znamená v tom roce 2016, kroužit pod přísným dohledem a dokonce i přistát. Ale to bylo moje první takové vystoupení a poslední, když jsem s letadlem nehavaroval, protože ještě navíc to bylo moje. Zatímco Honza furt lítal a sbíral zkušenosti, tak já jsem furt testoval drony a tak nějak nebyl na letadlo čas, nebo nechtěl jsem mě do toho jít. No a v roce 2017 stále do mě klavíroval, stále Honza říkal, pojď do letadla, je to jiný, zažiješ tam jiný zážitky, musíš to poznat, budeme lítat spolu. No a prostě trvalo mu to dlouho, ale opravdu na začátku prázdnin těchto, to znamená v červenci,
přesně 10. července jsem si šel pro RTR set tohohle polystyrenového letadla, nebo pardon, to není polystyren, je to EPPčko, to znamená tvrzelý polystyren, který hodně vydrží, je to lehoučký, i s baterií, a v podstatě jsem koupil letadlo za 3900 korun, ano, 3900, kde bylo všechno, baterie, vysílač, samozřejmě to už není ten původní, nabíječka úplně obyčejná, ale složili jste letadlo, hodili do vzduchu a už jste mohli letět za 3900 korun. Když jsem koupil Fantoma, tak stál tenkrát třeba 22 000 korun. No a už jsme u těch finančních rozdílů. Protože ten pořad nebo ten vstup by se měl vlézt do nějakých zhruba 10 minut plus pak ukázka letu, tak to hodně zkrátím. A nejdřív přejdu k legislativě. Je v tom trošku zmatek, začíná se přitvrzovat. Především letci hobby dronů jsou v hledáčku všech možných médií a hlavně těch výše zájmových skupin, které s tím živí. A to je prostě problém. Pravda je taková, že s dronem už teďka moc nelítám, jenom výjimečně odovolené nějaký ten záběr z výšky, že jo, to nikdy letadlo neudělá. Nicméně letadlo, když s ním lítáte, tak se musíte řídit zase v podstatě předpisy doplňkem X tak, jak s dronem. Nesmíte lítat v hustě obydlených oblastech, tomu se říká HOP, hustě osídlený prostor. Nesmíte lítat s letadlem kolem letiště, kolem jaderných elektráren, vojenských objektů, ve městě a nad hlavama lidí a tak dál a tak dál. Ano? V podstatě to stejné, co pro drony. Neměli byste přesahovat výšku 300 metrů, samozřejmě zase záleží v kterých oblastech. Takže byste z toho měli mít takovouhle hlavu, že jo? Jenže zatímco s dronem, když ho ten člověk koupí a vybalí ho z krabice, tak díky GPS stabilizaci a tlačítku Go Home v podstatě ten člověk se cítí neohrožený a tak s dronem vyletí kdekoliv, že jo? Ve městě, v zástavě, je mu to úplně jedno, což teda jako já osobně neuznávám, protože dron, když vám spadne na hlavu z 10, z 15, nedej bože z 20 a větší výšky, tak vás to spolehlivě zraní nebo aj zabije. Byť ten dron má třeba jenom kilo. Může vás zranit i tohle letadlo, který má 800 gramů, jo? V plně naložené výbavě, ano. Ale pořád s dronem si člověk zlítne v podstatě kdekoliv, že jo? Ale s letadlem ne. Co mám letadlo, tak vyhledávám volný prostory, louky, pole. A čím větší prostor bez lesů, bez drátu vysokého napětí, tím lépe, protože nejenže na ten vizuál si zalítáte v klidu, ale když už si vezmete brýle a letíte to FPV, tak zase máte prostě po té psychologické stránce klid. Jo, letíte si, nikoho neohrožujete, žádné domy, nic prostě. Když už nevíte, přistanete s modelem, jdete si pro něho třeba 300, 400, 500 metrů, ale v podstatě nic vás tak nějak jakoby nestresuje. Ale pozor, musíte to už umět, ano. Začátky s tímhle modelem byly krušné. Když jsem si ho pořídil, tak všechno jsem lítal v základu. Honza Hradil byl můj učitel a ty vysílačky neměly možnost připojit učitel a žák, jakože někdo mě vyučuje a když udělám chybu, že mě zmáčne tlačítko a vezme modelé. Lítal jsem a kolega na mě křičel, přidej plyn, uber plyn, výškovka, směrovka, no a samozřejmě letadlo havarovalo. První měsíc to byla maturita, všichni se báli, že mě to přestane bavit, hlavně Honza, ale ono mě to chytlo a po tom měsíci těch kolizí, kdy letadlo spadne a výhoda je, že když to opravdu spadne na zem a rozbijete to, tak to slepíte sekundovým lepidlem za pár korun, aktivátorem to spevníte, nebo dneska tamnou pistolí a letíte do 5 minut dál. Když spadnete s dronem, tak vás to stojí minimálně kameru, která vás stojí třeba 8 000 korun, nehledě na tělo a centrální desku, kdežto když tady spadne letadlo v hodnotě 15 000 bez elektroniky, tak si ho na místě spravíte a letíte dál. Takže provoz tohohle letadla, když už umíte lítat a nezradí vás elektronika, tak je úplně někde finančně jinde.